Zdravím lidi, takže je tu pátek a s ním i hra Five Nights at Freddy's. No, měl jsem v plánu se podívat na trojku, jak jsem říkal, že to bude takhle střílet, ale bohužel mi to z důvodu takového, že ta třetí noc prostě... Možná se mi vysmějete, nevím prostě, ale mi se zdá strašně těžká, mě to prostě nejde dokázat. Prostě... Hrál jsem to včera i dneska, prostě snažil jsem se to dokázat, ale vždycky prostě nikde vyšel a dostal mě. Vždycky to bylo kolem třetí, čtvrté hodiny. Dá jsem se snad ještě nedostal. No, takže se teda podíváme hodně na dvojku, ale to nevadí. V prvním díle jsem viděl, že jste zaznamenal celkem úspěch, takže a vlastně i ve videu jsem říkal, že se mi to začalo líbit, takže to budu i tak nahrávat. Takže se na to teďka vrhneme. Podíváme se na druhou noc. Uvidíme, jestli do tohohle krásného dlouhého videjka, jestli to bude dlouhé videjko stihneme. A uvidíme. Takže co jsem si vlastně zmínil zapamatovali, vlastně bylo, že musíme tu hudbu nějakou klikat co nejvíc asi. A vlastně, když k vám někdo přijde, tak vlastně nasadit si tu masku a dělat jako, že jste oni myslí, pak asi myslej, no a OK, že jsme zase tady. Mood call, jako vždy. Teď jsou tady všichni, takže kde je ta hudba? Tu už tak rychle dochází. Já to... Myslím si, že to stačí držet. Minule jsem na to klikal jak kraten, ale mám tady napsaný click and hold, že jo? Takže kliknout a nemu držet. No teda budu radši držet, jenom. No. Vidíme, jestli to bude jako v té první noci, že ve dvě hodiny už začaly oni vstávat, jako by, že se probouzeli, tak uvidíme, jestli to je i tady. Počkej, kde to bylo, kurva, jo, nevím. Nevím. Takže zase. Spinkejte, tra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Spinkejte, pa-pa-ra-pa-pa. Ne, promiňte, že si tady chováme kreten, ale... Neřešme to. A vlastně tetralo se rozsvícuje. Jak tam, jakoby u nás, tak i na těch kamerách. Uvidíme, jestli to bude fungovat, ale hele, už jedna hodina. Jak to vypadá na 9. To. On tam už není. Jo, fuj. Je tam furt je dobrý. Tak oni určitě stejně musí jednou vstát, protože kdybych takhle furt jenom u toho byl, tak si myslím, že by ta hra byla celkem o ničem, no. Takže oni stejně asi v nějakou určitou hodinu vstanou a jenom vstanou i tak prostě, no. Jo. Furt tu jsou. Pim. Jak signál? Cože? Tak to znamená, že jenom odešel, no jo. Zajíček, jo, už odcházejí všichni, tady je ptáček, ptáčisko, co tady, tam je nějaká hlavička, to mě nezajímá, hraje kytaru, ne, dobrý, ok, takže Freddy až spí, ptáčok tady na mě zírá, ten se tehne na kytaru, ok, takže zatím víme obsazení, jo, spínka. Ale jak to tady musí bylo nahoře, to je zajímavý, teď vždycky ta atmosféra je prostě dobrá, tady z ničeho nic něco přibíde prostě. Je tam furt. Hello. Jak hello? Jaký hello? Co to bylo? To znělo jak X-Tay z trojky to hello. Více... Hi. To je ono. Ty zvuky, to je hrozný. Jak tady někdo zve najednou a prostě... A kurva. Není. Jo, tady je. Takže brzy půjde do šachty, to tak vypadá, co na sedmičce furt je. No to jak je, takže ve dvojce, ale furt tady je. Už se asi vyleze. Co to? To byl zase nějaký boss nebo co kurva? Přitom to byl nějaký clown nebo co to bylo? Nějaký kašpár? A teď to bylo, ale nevím co. Ty vole. Přesně tohle to mě dělalo halucinace jakoby v té větrolice, co si tak pamatuju, co jsem právě zkoušel a... Ty vole, tak... Mějte se mě prdo, že tu hru ani nedokončím, když tam mi dělá problém třetí, tady mi dělá už druhá noc problém, no ty vole, to potiž pábu. Nebudeme to okecát, jdeme dál. Nebudeme to zdržovat, no. Takže uvidíme, no, ty vole, dokážu to vůbec dneska. Ale co to je, proč tam jsou ty další, proč tam nejsou tady ty tři? To pak...
je jako celkem takové těžké, no. Jsem celkem nečekal, ale budíš. Budíš. Takže zase napište do komentářů, co to bylo za matláka. Jestli to byl zase nějaký boss, nevím si, kolik tam těch bossů je, ale prostě to byl nějaký zmrt, který mě viděl se až k tomu, že mi to ukázal game over. Takže takhle. Priscorner. Soustage. Pumperim pumperim pum. By to bylo jako ve dvojici, že vás to jenom jakoby halucinuje, že prostě to je to, ale neskončí hra. Protože to pak jako celkem hard a není to moc dobré. Takže uvidíme jako, jestli mě bude ukázat třetí noc, ta druhá noc, no a i pak i třetí noc, nebo pokračovat, ale jestli mě bude ukázat ani teď ta druhá noc, tak to je fakt celkem dobrý, jo. Jsem zvědavý teda, jak to bude hrát, no nicméně, pokusím se to nahrát jako celý, jo, ale fakt nevím, když vidím, jako je to obtížnější, no. Co tady všechny, ne? No, co tady je, ty vole, zase, ta kráva, no. Naklikáme to tam, no. No, lepší to tam držet, no, příště. První hodina, no. Myslím, že fakt už skoro už druhé hodiny snad vylezli, ne? Nebo? Moment. On tady už... Když on tady není zajít, on je tady, kurva. Já jsem si říkal, že tam snad je nějak málo. No jo. Ušáček, ty jo. Co, Méďo, jsi tady sám? Ano, jsi tady sám, to prdá, to ne. Oh. Moment. Co tady, nikdo? Tady, nikdo. Bojím se, bojím. Tady rozsvíť. No. Jo, počkej, takhle. Co to je? Tak to mi taky řekněte, co tady to je. To jsou jak ty ze trojky, takový ty. Nevím, jak se jim říká. Každopádně. Se bojím. Já to věděl! Když se něco stane, neměl jsem vylízat, kurva. A jsem si nestihl koukat, to byla hodina. Ty vole. Chtěl jsem se dát ty hodiny, abych pokračoval od těch hodin, kde jsme skončili, abych to nemusel udělat od znova, ale... Vypadá to, že tohle je fakt těžký. U ptáčku to nefunguje. Jenom u Frediáše. OK, no. Pim, pim, pim. Ah, tak tohle je fakt těžký, kurva. To není možný, jak jste to všichni dokázali. Fakt to bylo, jak jsem říkal, no. Teď ty tři mi tady hráli. Nic jinýho, dalšího. Jo, vyleká vás to dobře, ale abyste hráli dál prostě teď. Moc těžký pak. Ani jsem se asi nevšiml, jestli už byla druhá hodina, když už to teď se člověk ztrácet, ale... Ale je tam ještě na fudě, že jo. Jo. Dobrý. Taková jistotka, že tam je. Tak už má hraje. Jde furt hraje. Já už to usínám. A já si prdala. Trochu jsem si zdívnul. Tak nevím, když se tam ta jedna hodina už spadla, ale snad už je to dlouho.
Na chvilku, nevím. A jako ty jo, jestli tohle dokážu, no to nechci vidět ty další noci. No jo, tak kdo vypadnul? Zajíček zase. Je tady. Ten bude se na 400, co? Nebude, jo. Tady se sama se s kytarou. Dobře, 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 takže ta čistko a Freddy až tady furt jsou. Teď se bavíme, tady nebyl ten další matlák, který ho jakože fakt vůbec neznám, nevím kdo je, nevím co tu chce, nevím proč tu dělá, nevím proč tu straší, proč se ho vždycky leknu jak kretén. Ahojte chlapci, ale už na 400. Teď vypadl zase někdo druhej, ptáčisko nikam šlo do prdele, koukám, no toho nepustíme, mám zase krávička nahoře, dobrý, já musím to pouštět celý snad, takže kde, na sedmičce snad ne, kurva, kurva, co tu mě? Hele, už bude líst, dobře. Ten bude tady, no jo, ptáčisko je tady, ten tady snad vždycky, kurva. Tak co už je, však tě, ježiš. Ale můžu dělat nějaký zvuky, jo. Co to je? To jsem nejtěl. Co to je? Řekněte mi, co to je, kurva. Já se ho bojím. Řekni mi. Kurva, co to je? Ne! Zase jsem nesledoval čas. Zase. Proč ho nikdy nesleduju? A kdo to kurva byl? Jaký bankový muž nebo co, kurva? Dobře, já to začnu na... Kdo to zmizel? Jo, proto, fuj, jsem si myslel, že to musím dělat pozorovat. Kam to, že... To nahrávám už od té druhé hodiny nějakou zhruba, možná trošku díl, uvidíme prostě.